Představujeme vám návleky na prsty Touch druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Hello, jsem Soro, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videu se podíváme na úplně nový tank. Jedná se uh, o devítkovou kolektorskou čínskou hevinu v stroji VZ114. Tady ten stroj uh, je dostupný samozřejmě v bednách, protože uh, jak jinak uh, bedničky jdou koupit i za goldy, naštěstí. Uh, já jsem uh, měl štěstí, mě, koupil jsem 5 beden, padl mi ze druhý. Takže uh, jsem v tom byl velmi zadobře. 4% drop tanku, v těch bedničkách padá i goldy, legendárka, násobky, bla, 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 bla. bla. Uh, máte tady zastropenou uh, cenu uh, tím, že pokud otevřete 30 bedniček, tak 30 bedničku dostanete uh, poslední token. Za každou bedničku dostanete jeden token za 30 tokenů. Máte garantovaný tank. Uh, takže ten stroj můžete uh, mít stoprocentně, jde spíš o to, za kolik ho budete mít. Tenhle ten stroj je uh, velmi zajímavý, um, mě velmi překvapil, myslím si, že to je velmi dobrý tank. Uh, já dneska, když jsem se probudil, tak první video, který jsem viděl, uh, tak, je, tak bylo na Mecio kanále VZ114 Worst Tier 9, aka nejhorší devítka. Já jsem si říkal, ok, dobře, tak asi to není úplně dobrý tank. No a pak jsem si ho zahrál a zjistil jsem, že to je úplná blbost. E, reálně nemám vůbec nic proti Medsimu, ale jeho názory na to, jaký tank je dobrý, jaký tank je špatný, byly od jak živa takový prapodivný. E, on nejspíš nepochopil, jak se ten stroj hraje, jaký jsou jeho přednosti. E, právě v ty přednosti se vám pokusím tady v tomto videjku ukázat, objasnit, jenom si tady ještě zapnu uh, bělejší světlo a ukážeme si jeden replay, uh, kde bude hrozně pěkně ukázáno, o uh, čeho je ten tank schopný a uh, taky um, playstylu a taky hodně, co se vybavení týče. Uh, protože tenhle ten stroj disponuje reaktivním pancířem a pytlem s spískem, ale uh, o tom si povíme až za chviličku. Podíváme se na armor. Armor tohle stroje je velmi dobrý, uh, na věži, uh, věž velmi tvrdá, v podstatě mantlet, uh, dá se říct, nejde probít. Je tady ploška, tady ta ploška vedle děla, uh, tady toto, uh, tam jdete probít, ale není to tak úplně jednoduchý trefit, pokud třeba vyglujete uh, věží. Kopulka jde celkem snad, snadno trefit a pokud stojíte nějak naklopen, tak uh, jdete probít i do střechy, takže na to je potřeba si dát pozor. Ta kopulka je trefitelná a docela to balancuje ten armor na té věži. Uh, rozhodně ten armor není nějak uh, broken, díky tady té kopulce. Máte ale 9 stupňů deprese. 9 stupňů deprese na čínský devítkový heveně. to je úplně super. Uh, hrozně příjemně se díky té depresi s tím tan tankem hraje. A i v té depresi jde trefit ta kopulka. Uh, co se týče armoru, uh, tady to předku vidíte, že je velmi silný. Tady je 350 efektivně, uh, 300 plus efektivně. Uh, vana je veliká, vana je spot, na to je třeba si dávat pozor ale vrchní plát je velmi těžko probitelný a, a ten tank má i celkem slušný sidescrap. Ačkoliv je tady to naklopený, tak ani v tom sidescrapu tam, nebo i v tom, i v tom side -scrapu tam je 280 až 300 mm. A, a ten sidescrap díky Space Armoru na boku má taky kolem 300. A, je třeba pak dát bacha, abyste se to nepřeuhlovali, ale i na sidescrapování ten stroj dokáže a, požrat do stran. A, I ten Space Armor, a, klasicky tady ten, v-shape, podobně jako má třeba IS-7, i tady ty fialové plochy dokážou požrat celkem do stran. Co se týče nějakého statistik tady toho dělá, tak o tom si promluvíme teďka. Ten stroj má, a to je strašně, strašně příjemný tady, to teda není bohužel, tak to ukážeme ve hře. Ten stroj má, pokud se nepletu, největší HP půl ze všech devítek. Vy tím, že můžete mít pytle s pískem a můžete mít oboje pytle s pískem, tak uh, se setupem na HP a s oběma pytlema s pískem, oběma pytlema s pískem, můžete mít 2530 HPček. Což je hrozně moc, reálně tolik nemají ani některý desítkový heviny. Uh, a to jste devítková hevina. Takže prostě potkáváte osmičky, kde mají tanky o 1000 HPček méně klidně. Uh, takže ty HP jsou hrozně silná stránka A další hrozně silná stránka je, že ten stroj má reaktivní armor Který funguje tak, že redukuje 20% damage, který do vás jde uh, Nefunguje to na H teda To znamená, to vám, jakoby pokud to využijete správně Pokud to využijete v moment, kdy do vás uh, animaci střílí Když potřebujete vodit z nějaký pozice, nebo jste si hloupě najeli uh, Nebo vás někdo jolne Tady to vám de facto přidává další HPčka Navíc tím, že uh, rány do vás dávají menší damage Což reálně dělá z tady toho stroje bista, který má klidně, když se dobře využije ten reaktivní, který je klidně schopen potejkovat ke 3000 tisícům damage. Na devítce. Což je naprosto, naprosto šílen. Co se dělá týče? To dělá celkem zajímavý. Máte 470 alfu, což je krásný. Dáváte bomby vykřičník 588. To je moc super. Máte i velký modul a crew damage. Jo, modul Akru Damage, druhý nejlepší z devítkovej Heaven. Nabíte celkem dlouho, mě to nabíjí 1322 s tímhletím setupem, 2133 dpm, -ko. není rozhodně nic, nic nějak ultra skvělého, ale nemůže mít ten tank i dpm, -ko, i alfu disky, to může být jenom jedno. A máte na to, jaký máte obrovský kalibr, máte skvělý gun handling, máte druhý nejlepší gun handling z devítkovej heaven. Uh, vy sice máte uh, při disperzi a tedy, a tedy velký kruh, ale jakmile to dělo začne doměřovat, tak se ten kruh stáhne hrozně rychle. A je i mega přesný. Uh, 0,3, 0,8 přesnost je opravdu lepší, než mají některý devítkový metka. Uh, to znamená, že ačkoliv nemáte moc pene, pene je rozhodně slabší stránka. Uh, máte 254 na APčku a jenom 310 na hitu, ale díky té přesnosti se, jste schopni celkem spolihlivě trefovat spoty. Um, asi nejhorší stránka tady toho stroje, mimo teda ty pene na goldech, ty APčka jsou úplně v pohodě, tak je uh, obratnost a pohyblivost uh, jste velmi pomalý, máte jenom 32 maximálku, couváte 14 uh, uh, máte špatný odpory terénu a jste prostě plečka, jste hrozná plečka trvá než se někam dostanete, trvá než se otočíte, ale uh, reálně to není zase takový problém uh, ještě tady je špatná ta disperze, má to jednu z nejhorších disperzí při uh, otáčení. Takže to dělo se hodně rozměřuje, ale je to vykompenzované tím, že plně doměřené dělo za prvý rychle doměřuje a za druhý jste opravdu schopný trefit až řekl bych nesmysly. Takový fun fact: uh, ten stroj má velmi dobrý kamo, uh, čtvrtý nejlepší, při uh, uh, pokud jedete a stojíte, a druhý nejlepší, pokud uh, vystřelíte za jízdy anebo přistání. Taková věc, možná vás někdy něco nespotne na velkou vzdálenost, ale tenhle ten stroj se reálně hraje velmi, velmi v přední linii, využíváte ten armor a to je právě ta nejsilnější stránka tady toho stroje, dle mýho názoru. Uh, takže řekneme se něco málo k vybavení, um, jak uvidíte v replay, já jsem vozil svých prvních, plácnu, 15 bitev, uh, vozil jsem to takhle, vozil jsem ochranou sadu, vozil jsem adro a reaktivní pancíř. Bohužel, jak uvidíte v replay, který si ukážeme za chvilku, ten stroj nejde hrát s těma opravama. Bohužel. Uh, tudíž jsem se rozhodl. Myslím si, opravdu jsem toho názoru, že ten reaktivní pancíř tam je nutnost. Uh, váš gameplay toho stroje se točí kolem toho, že máte hrozně HP, jste schopný vobancovat rány, jste schopný uh, potejkovat, potankovat hrozně moc uh, ran a uh, díky ty vysoké alfie jste schopný outtradenout note. Hrozně moc tanku. to znamená, vy vyjedete na tank, klidně se necháte trefit s reaktivním armorem, uh, dáte ránu zpátky a v 80% případů dáte větší damage, než do vás přišel. A tím, že máte hodně HPček, pokud je takhle držíte do late gameu, nebo dobře tradujete, uh, jste schopný potahat opravdu strašně, strašně moc bitev. A strašně, um, fakt jsem měl bitvy, kdy na mě najeli tři tanky a já jsem... Pak jako na klouz objížděli mě a já jsem dva z nich vyřešil. Uh, pak jsem třeba už nestihl uh, toho posledního ustřílet, protože to dpm -ko je špatný, ale uh, jste sch hrozně, hrozně schopný v, ve fajtech blízko, v brolování, v osmičkách jste úplný králové, v desítkách se nestratíte. Uh, problémů tady toho stroje jsou krátké bitvy a 7-0 přejezdy uh, díky tomu dpm když ještě třeba nějakou ránu uh, netrefíte nebo neprobijete uh, ten pak to tam chybí v tom výsledku, uh, takže opravdu je důležité mít tady s tím tankem co největší efektivitu, uh, já s ním mám uh, 91%, což je na mě uh, nadprůměr, mám s ním teda zatím dva, uh, 25 bitev ze včerejšího dopoledního streamu, uh, tou dobou, co vyjde tady to videjko, tak bude ještě jeden stream na ten stroj, uh, mám tam 52 winrate, měl jsem strašně špatný tým, fakt hrozně špatný tým. Vy, co jste byli na tom streamu, můžete mi to potvrdit. Mám tam 2.8 average. Myslím si, že tenhle ten stroj má na 3000, 3k i klidně víc, pokud máte trošku štěstí na týmy a pokud jste lepší hráč. Tam s tím strojem jde udělat. Co se provizí týče, já jsem za stánce, pokud má nějaký tank, pitle s pískem, vozit žrádlo, pytle s pískem a benzín. Díky tomu, že ten stroj velmi pomalej, nebo kvůli tomu, že ten stroj velmi pomalej, Um, já nedoporučuji vozit double písky. Ono se to hrozně vybízí chcete si prostě boostnout HP úplně na maximum. Ale tím, že je ten stroj opravdu málo obratný, tak si myslím, že ten vylepšený uh, benzín tam bude mnohem, mnohem užitečnější. Um, taky se tady vybízí možnost teoreticky uh, hrát uh, jedné opravy Adro a uh, Reakťák. samozřejmě tím, že Adro uh, dává procentuální bonus a ten stroj nabíd dlouho. Ten Adrenalin stáhne o 2 až 3 sekundy ten reload 2CC. Uh, jde to vozit takhle, ale tady té konfiguraci uvidíte, ten replay a opravdu, pokud nemáte opravy a dostanete moduly, a jakože ten stroj dostává moduly, budete úplně, když to řeknu, s promenutím v prdeli. Tudíž, uh, jo, vybízí se tu možnost třeba dropnout ten benzín za ochranou sadu a hrát jedné opravy, ale já opravdu doporučuji tady ten setup uh, bez Adrenalinu. <kly> Věřte mi, ten adrenalin je méně užitečný než ta výdrž, než ten sustain, který vám dá ten reaktivní armor. Právě díky tady tomu, díky tady té mechanice těch HPček a toho gameplay na ten reaktivní armor, mi tenhle ten stroj přijde jako hrozně zajímavý, je to něco novýho, nebo něco trošku jiného. ten story mě hrozně baví, fakt jako po dlouhé době je to high tier tank, který je dobře vybalancovaný, je třeba ho hrát dobře, aby správně fungoval, a zároveň není jako nijak broken. Ten stroj má kopulku, má obrovskou vanu. Uh, pokud víte, co proti tomu stroji dělat, není zas takový problém se ho outplaynout. Ale pokud hraje uh, hraje dobrý hráč nějak správně, ten stroj ukáže být hrozně kladivo. Co se týče toho vybavení, uh, Remer, Eglod, Stabík, uh, vylepšený moduly, protože ten stroj dostává munici. Uh, mám tu lepší hábka, doporučuji boostnout ty hábka, než boostnout armor. Toolbox, samozřejmě, engine accelerator a uh, rychlejší cooldown. Uh, ať mám častěji uh, Reakťák. protože čím častěji máte Reakťák, tím víc HPček máte. Um, takže tak. To by byla teorie. Uh, ještě jsem zapomněl zmínit tady to kamo. <laughs> zuhulong, uh, jak jsme si z toho dělali srandu, právě včera na streamu. Uh, v češtině to je Chulong, ale prostě Zuhulong je uh, mnohem lepší název, všichni víme stojí 5000 goldů, nebo vám může padnout z těch bedniček na to VZ. -to. Um, actually, je to takhle animovaná legendárka, podobně jako ta nová legendárka na grilla, kdy veškeré vysící věci, ať už to jsou hadříky, nebo třásně, jsou na animovan konečně. Konečně VG začalo dělat legendárky, kdy se hadry a tkaniny na tancích nějak vlní, kdy to není prostě Takhle nám nevysí jako tvrdý. I ta legendárka vypadá hrozně pěkně. Já mám hodně rád tady tu čínskou tématiku. Mega se mi ten stroj líbí. Je celkem pěkný i bez té legendárky. Že se nám hodilo nějaký kamo. A ta legendárka je hrozně pěkná. Jinak ten zajíc symbolizuje to, že letošní rok podle čínského nového roku nebo podle čínského kalendáře bude rok zajíce. Proto je tady zajíc. Takže to by bylo. K tomuhle tomu. Um, můžeme se myslím, uh, rovnou ukázat ten replay. Je to teda ještě jednou ze včerejšího streamu, je to v osmičkách, naprosto ideální matchmaking. Uh, tenhle ten v osmičkách je opravdu strašný kladivo. Uh, můžu ho všem uh, doporučit, to zase moc úplně nehodilo. Uh, jako můžu doporučit hrát uh, v osmičkách, jako byste to nějak ovlivnili. Uh, každopádně, v osmičkách jste opravdu hrozný kladivo, uh, spoustu tanků vás neprobije, uh, ty osmičky, jak nemají tolik HPček, vaše alfa je hrozně bolí, uh, rozhodně přívětivější matchup, než desítky. Um, vzhledem k tomu, že máme tři heviny, enemy mají čtyři heviny, já jsem uh, jednu chvilku přemýšlel, že bych jel doprava, jsem do těchto míst, ale nakonec jsem si řekl, že OK, můj tým jede komplet doleva, pojedu s nima. přece jen uh, pod tím mostem bych mohl hrát uh, celkem pěkný haldown. down. Uh, mohl bych tam využít depresy. Uh, tenhle ten stroj je naprosto boží na píkebu strategii, to znamená máte ideálně nějakou dobrou pozičku v halldownu a prostě vyjedete, píkebu, buff, dáte ránu, zajedete a takhle to děláte pořád okolo. 13,2 sekundy reload na 470 alfu ještě jednou. Uh, což tady teďka zabolí toho fucha, ten fuch nevím co jsem myslel, ten fuch to tady strašně přepálil. Uh, doměřuju ránu, krásný 548 highroll, uh, krásná bombička no, stejně tak jako foch tak to přepálil i náš titán uh, a trošku i náš shark, teď to nevypadá vůbec dobře, naštěstí to progo s tím fochem dostávají rány, no a já teďka uh, vidíte, že mám zaplej adrenalin adrenalin uh, sníží relou teda o 2,3 což je rozhodně znát uh, 2,2, což je rozhodně znát a mám tady uh, teda setup jenom na jedny opravy po dokoukání tady toho replaye, už uh, mi budete vyhřet, že opravdu na tom stroji nejdou hrát jedny opravy. Protože to, co se stane tady v této bitvě, to, jak se ta bitva vyvine, bude kompletně se točit jenom kolem toho, že jsem neměl druhý opravy. Takže tady teďka píku proti Šárkovi, a naprosto bez problému, ten Šárk uh, tak nějak trošku přemýšlí, kam mě, kam mě vlastně trefit a nakonec mě bouncel, bouncel mě po druhý. VZ to si tady neuvědomilo, že na ně uvidím, takže krásný opět další high roll. No a vidíte, že pokud máte takhle do střílet, pokud ta bitva není úplný přejezd a máte čas uh, si přebíjet, tak vlastně vůbec ani není těžký uh, ten damage mít, už, už mám tři rány, skoro 16 damage. Tady krásná ukázka přesnosti toho děla, Do weak výk spot, vykřičník za 588. Takže na čtyři rány už mám skoro 2200, Uh, a, zatím jsem se na to nějak nenadřel. Teďka ten Shark tady na mě najel, uh, chtěl ten killshot do té uh, TSky za mnou. Bohužel mě tady padá low roll a nezabijím ho, což je škoda, protože tady teďka musím vejsnout ještě celou jednu svoji ránu a ten dlouhý reload na to, abych toho šárka zabil. Zároveň si pořád kontrolu zadek, protože na zadku uh, máme toho Emila, máme tam toho uh, Conquerora, ta bitva zatím nevypadá vůbec dobře, teďka to je aktuálně 3-3, vidíme, že naše CCčko už nemá HP a že jak uh, to VZ to, tak ten Conqueror, tak ten Emil, tak jsou skoro anebo úplně full HP. Tady jsem se snažil najít si nějakou ránu, bohužel se mi to nepovedlo a zároveň jsem si všiml, že to VZ to chce zabít to naše CCčko. tady si dávám velmi záležet na té ráně, opět mohl se si, si všimnout, jak to dělo, když už začne doměřovat, tak se ten kruh stavuje fakt velmi rychle. A poslal, poslal jsem tady ránu, to znamená, že e, VZ to je na dvě. Tady jsem viděl toho Conquerora, říkal jsem si, že by možná, kdyby byl zatkem, mohl bych si dát H. E, vykřičník na H je 750, což je neskutečná morda. Ale e, nebyl, takže tady proměňuju e, v uzovkách jenom AP, za krásných 588. Už mám 3700 damage. A teďka umírá ta T-54. Já jsem zatím úplně full HP. Za 28,7 sekund mám reaktivní armor. A uh, reálně, když jsem to hrál, fakt jsem si věřil, že to vyhraju, protože to VZ to je na dvě rány. Uh, Conqueror s troškou štěstí taky, Emil taky. Uh, plus ten stroj je novej, ty lidi ještě neví, kam ho střílet. Uh, tak nějak prostě měl jsem takový to, když hrajete bitvu, ale máte fakt jako pocit, že fakt to je playable. Tak přesně takhle jsem se cítil v tady té bitvě. Ovšem, tady přichází první rána, která všechno poslala do kytek. To je Amorek. Uh, a, jak vidíte, ještě minutu nemám opravit. Takže už tady tu chvíli na streamu jsem úplně začal nadávat. Smutný jsem byl, vlasy jsem si trhal, uh, v obočí jsem si trhal, Conqueror tady misuje ránu, já se zapínám adrenalin, ať aspoň jednu ránu ještě stihnu. Uh, Véze to mě bouncuje. A uh, ten Emil mě pravděpodobně myslel a teďka se mi uh, zapl reaktivní armor, takže já ho zapínám. Bohužel to Kongo nabylo hečko, uh, reakťák nefunguje na hečka, tím, že mi dal to héčko. Uh, jak si kam je ho dal? Možná asi do boku věže. Protože mi tím héčkem dal nejenom střelce, ale ještě nabíječe. Že vidíte, že já teďka nabím 22 vteřin. A už je asi všem jasný, když jsem říkal, že tady tu bitvu... Uh, nebo tady tu bitvu prohrálo, tady tu bitvu stálo to, že jsem neměl druhý opravy. Protože kdybych měl druhý opravy, tak uh, bych si to nějak opravil, buď by si opravil předtím tu munici, nebo kdybych měl multipak, tak by si teďka opravil všechno. A VZ to je na ránu, super Kongu, uh, normální kongo je na ránu, a Emil je osmička, to bych se nějak outplaynul do boku, to jde probít hečkem, ty hečka máte silný z, s dobrou pene. Uh, takže Opravdu, kdybych tady neměl tu munici a nabíječe, troufám si tvrdit, že, že bych to tady nějak umanévroval, protože ten Shark tady umřel celkem dobře, dělal mi tady dobrý cover, já bych se nějak vyřešil to VZ-to, pak nějak toho uh, Conquerora a uh, nakonec nějak to Emila. Myslím si, že kdybych to nevyhrál, tak jsem se ještě mohl dát minimálně tak dvě rány a dva kily. Bohužel, ten reload je prostě takovejhle, ještě mě tady kluci bouncují. Uh, to VZ-to mě tady taky ještě bounce najednou. a furt žiju. Touhle dobou, kdybych neměl nabíječe a to, tak už se mohli jednou vystřelit. Buď bych zabil to VZ to, nebo toho Conquerora. Bohužel já nabíjím ještě hrozně dlouho. Strašně dlouho. A úplně nejdíl nabijím a teďka to VZ to samozřejmě zahrálo dobře. Najlo mi na bok. A teď já nemám prostě tři věže, takže já se vždycky můžu koukat jenom na jeden tank. Viděli jste ten reload na chvilku, na chvilku tam svítilo 41 vteřin, teďka 38 vteřin. To je nejhorší scénář, který se může stát, že dostanete i nabíječe, i Uh, I munici. To je tady samozřejmě, jsem dohrál, um, tady jsem to už dal trošku na konci. Mega škoda, nehrajte na tom stroji jedny opravy. Na některých tancích jdou hrát jedny opravy, na leopardovi jdou hrát jedné opravy, i když tam taky bolí, když dostanete munici. Na střevu jdou hrát jedné opravy, ale pak se mi s žádným tankem, na kterém vozím jedné opravy, nestalo něco takového A já už nikdy nechci, aby se mi něco takového stalo. Takže za mě dvoje opravy a reaktivní armor. Uh, byl to High Caliber první třída, 4,7 damage, bohužel to mohlo být víc, ale nabíjel jsem jaksi 40 sekund, ale 3200 nabouncováno. Celkem je pěkný zárobek, ten tank vydělává i kredity. Uh, takže to je určitě super, když si podíváme na můj tým, tak uh, to Kongo zahrálo celkem dobře, uh, půlka jejich týmu zahrála dobře, u nás ta 5-4, CC, jako pár rán, ale jinak to byla to bylo celkem bída, bída a bolest. Uh, takže toliko teda k tomuhle tomu tanku. Um, já doufám, že vás uh, tady ten stroj nějakým způsobem zaujal. Můžete mi do komentářů napsat, uh, jestli jste ho dropli, případně s koliká bedny jste ho dropli, případně jestli to máte v plánu. Napište mi do komentáře, jestli vás ten stroj zajímá, jestli s ním chcete eventuálně nějaký další video. Teďka s ním bude určitě několik streamů, chci ten stroj ostovkovat. Um, takže content na nový stroj bude, ten stroj mě fakt baví. Takže. Um, mě zkuste chytnout live, když budu hrát BZ to a, a, a třeba můžete nakoukat ještě nějaký jako další content, nějaký další uh, bitvy, jak ten stroj hrát. Kdybyste měli jakýkoliv dotazy ohledně stroje, napište uh, do komentáře, pokusím se na všechno odpovědět a snad se vám tady to videjko líbilo, snad jste si z něj odnesli něco novýho. Uh, pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit palec hore v popisu, že nepotřebujeme odkazy jak na můj ExtraBlitz kanál, tak na moje socials, tak na můj e-shop Určitě se podívejte, my se vidíme někdy u nějakého dalšího videa, nebo streamu, nebo nějakého jiného kontentu, nebo na nějakém jiném kanále. Mějte se, zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky.